Čím myslíš, že bude pokračovat náš program? Že by závěrečnou částí. Závěrečnou částí. Než zaposloucháme do první skladby našeho vystoupení, přeneseme se na chvilku do antického Říma. Na vrcholku svých sil přistoupil Ovidius ve druhém roce našeho letopočtu k práci na velkém epickém díle. Vznikly proměny, které jsou nejlepším a největším dílem Ovidiovým. Již přes 2000 let promlouvají ti čtenářům prostřednictvím příběhu z římského dávnověku. Základním motivem je proměna. Proměna všeho a zejména možnost proměny člověka. Víte například, jak vznikla panová flétna? Byla to krásná víla, kterou chtěl chytit Bůh Pan, aby ji mohl získat jen pro sebe. Yeah.